A můžeme začať. Můžeme začať. Nazdar Chemixi, vítám tě u seba v mojom apartmáně v Brně. A o čem si jdeme povídat? Ahoj Sergi, já jsem moc rád, že jsem tady za tebou dorazil a můžu vyzkoušet nový pohled na to, jak se dá dělat posobotní jako streamování, setkávání tak, aby to bylo hodně asynchronní. A jsem moc zvědavý, jak to dopadne. A já doufám, že to dopadne velice dobře. Mám na tebe hromadu otázek. Ale první otázkou asi začnu tebe, co tebe teďka nejvíc baví? Tyjo, mě teraz hodně baví programovat vo všeobecnosti. A programovat teda v TypeScripte, v Reacte a v jeho nadstavbě v Next. K tomu skvělý databázový, hovoria tomu ORM framework Prisma, ktorá tiež stavia na TypeScripte. A posledne skúšam aj doslova, dá sa povedať, že novinku TRPC, Typed Remote Procedure Call, možno niektorí poznajú gRPC, tak teraz to máme v TypeScripte. Vůbec netuším, co to je. Co môžeme, to existuje něco? To je niečo, čo má zabiť GraphQL. GraphQL bolo to, že prinieslo ako náhrada restu, že sa z toho GraphQL-ka nielen, že spýtaš, že chcem, povedzme, používateľa, ku nemu jeho username a potom jeho image. A tak to sme ho udiali v restu, ako když si ho udial dobře. Keď si ho robil dobre, čo väčšina ľudí možno nerobila, alebo nevideli sme to tak v realite, tak to viedlo k takým tým over delivery, over requests, že si tie informácie muselo doťahovať po tom, čo dorazila tá prvá informácia. Tak GraphQL tento problém riešil a zároveň nám ten GraphQL to apičko typoval. A teraz vidíme z type TRPC, že sa to vracia k tomu restovému prístupu, že volám jednu metódu, je to niečo ako obyčajný post alebo get, ale vidím presne, čo mi ten request vrátí. Takže je to taká kombinácia toho GraphQL a REST. Myslíš, že to je na letošek už jako věc, která se objeví a bude to tahoun, nebo ještě si počkáme, než to jako vyblá do nějaký stabilnější verze? Keď se tak na to koukám v oblasti, jako to prijímá ta komunita, vznikl teraz nad samotným Next 13, o kterém se tu aj chceme bavit, tak člověk, který se volá Tio na Twitteri, tak postavil takzvaný ako keby šablónu alebo command line, ktorá postaví nad Nextom projekt a táto vec sa volá T3 a je to akože typed everywhere, takže typed je jednotka, je ten Next, píšeme tam ten web backend frontend v TypeScripte, tá dvojka je, že tam máme Prismu, že máme to ORM-ko natypované a trojka, že je tam to TRPC, takže T3. To je teraz také niečo, volá sa to ako ten command create T3 app, ako poznáme create React app alebo create Next app, tak teraz máme create T3 app. A to je vlastne, zostaví nám to celý Nextový stack, aj s TRPCčkom, aj s Prismou, takže myslím si, že ten GraphQL ako keby vychádza z moldy. Vidíme, já radši predikovat nic nehodlám, protože vždycky jako je to takový fakt jako v rámci toho technického střela, jako nedá se. A když si vezmu, že vlastně každý rok sleduju takový ty state of JavaScript, state of CSS, tak je krásný vidět, jak nějaký jako nový framework je na vzestupu, ale pak stejně vlastně ty, jak jsem říct, jak to nazvat, vlastně ty velké firmy, ty velké jako projekty stejně jedou jako React, klasiku, jako nemají potřebu zkoušet nějaké věci, takže vlastně jako je to takové jako zvláštní porovnávání toho hypu těch vývojářů, kteří si to chtějí vyzkoušet a mají takovou tu chuť, tohle bych chtěl mít v práci na tom velkém projektu, vlastně do těch state of zapíšou, děláme to i v tomhle tom, ale ve finále to moc jako neodráží potom tu realitu toho, že OK, 10 svých malinkých projektů na tom třeba jako máš připravených, ale ten pracovní biznis je prostě jednoduchá věc. A třeba tam může být v bankovním sektoru Angular 1, za který prostě oni se nestydějí, protože ho tam před
x lety dali a nemají potřebu z něho odcházet. Presne, no. Tak. Já to můžem dát taký insight, keďže mám prístup k Toptálu a vidím tam ty joby, čo tam létají, tak jako tento svět těchto různých startupů alebo aj enterprise companies, keď to mám povedať tak anglikanizmovane, tak oni teraz len prechádzajú na GraphQL. Je to vidno v tých pracovných ponukách. Poďte robiť k nám React. Už sa tam začína objavovať. Poďte robiť nie priamo React, ale Next. A žiadame od vás znalosť GraphQL. Že v momente, keď títo hypery ukazujú, že TRPC je tá správna cesta, tak teraz len tie companies, tie firmy prechádzajú na GraphQL a hľadajú kandidátov a uchádzačov, čo ovládajú práve tú staršiu technológiu, ktorá už zišla z tej hype krivky a už tam vidíme ten adoption stage. Což je jako podle mě jako i celkem zajímavý, že vlastně GraphQL tady není zas tak dlouho. Já si myslím, že tady do 10 let, nemám přesně jako představu. A dostává se už do takovéhohle sektoru za mě jako dobrý. Jako já si vzpomínám, když před pár lety 10, 12, 16 vlastně jako přišel REST, že prostě hele, to je funkční, dobrý, nahradíme tím všechny ty SOAPy a podobně. A co si budeme povídat, to GraphQL je trošku takový jako převlečený SOAP, lehce a v moderním habitu. Tak je zajímavý vidět ty technologie, jak se vlastně nahrazují furt stále dokola. A, B, A, B, A, B. Ale jako jsou lepší, jo. Koukni třeba vlastně teďka, když si budeme povídat o Nextu 13, a za mě jako nejhlavnější jako velká změna je OK, server-side rendering jako nebudem dělat, že neexistuje, dává smysl, protože opravdu dává smysl. Taky zase jako z SPAčka se vracíme zpátky do server-side renderingu a přijde mi to občas takový úsměvný, jo, že vlastně jako ve světě JavaScriptu, TypeScriptu a Nextu, tak se teďka objevuje to, co vlastně si PHPčko našlo v cestě 3, 4, 5, 7. No, přesně vzpomínáme si na snippety v nete, jaké to bylo příjemné používat a zrazu přišel React a ukazuje nám to, že obalíme tie premené do zátvoriek a to je to, čo sa nám prepočítava a pošleme ten request a keď sa vráti response, tak sa to znova na tej stránke prekreslí a faky, to malo net v 2004. Je otázka, jestli oni přidají aspoň něco novýho, jo? To, jako to já nedokážu posoudit, protože vlastně jako Next.js svět, reaktí svět jako jde trošku jako zatím mimo mě, bokem, ale pokoukávám po něm, chtěl bych si dát letos nějaký týdenní retreat a trošku se tomu jako věnovat, abych pochopil přesně, jako co mi tam uniká, protože já, když na to koukám jako z toho svýho úhlu pohledu, tak si říkám, hele, jako dobrý, máte to pěkný, ale mě to takhle funguje už dlouho jako v tom mým, jo, že nepotřebuju jako jít tam. Tak ty si asi nenaběhl ani na ten TypeScript, že? Vůbec. Že člověk, který prostě pracoval předtím v Node.js a všetko jako se pokrývalo testami, teraz sa to dosť pokrýva tou type safety. Tie testy, ako už niekto ti bude tvrdiť, že sú potrebné, zase druhý človek ti bude tvrdiť, že kvôli typom tie testy nie sú až tak potrebné. Tak vždycky je to o use case, niekdy to dává smysl, niekdy to nedává smysl. Přesně tohle bych mohl říct, ako ze světa PHP. Přišel PHP start a de facto jako spousta testů se dalo smazat, ale furt dává spousta testů mít, protože některé ty věci prostě potřebují kontext. Přesně tak. Keď to tak jako možno nadvěžem na ten GraphQL, že prečo se možno aj objavilo to TRPC, GraphQL potřebuje strašný tooling, čo se týká toho, že keď chcem ako mať definované medzi frontendom a backendom, čo je možné, že chcem, aby mi to IDčko napovedalo, keď si šiahnem na ten request a na ten jeho response, že aké sú tam fieldy k dispozícii, tak ty si musel mať spustený nejaký code generátor, ktorý z tvojej GraphQL schémy vygeneroval TypeScriptové interfejsy a toto z TRPC absolútne odpadá. Ty proste iba importneš zo svojho routeru nejaký type of router na svoj frontend a hotovo. Nič sa nemusí generovať na disk, žiadne ignorované súbory v tvojom repozitári. Všetok tento, sorry za výraz, bullshit odpadá. Na to som ale zase počul taký protinázor, že ty chceš takýto to svoje apičko otvoriť do sveta, že aby developeri, povedzme, GitHub,
že má svoje GraphQL API a teraz moje aplikace chcú komunikovat s GitHub API, no ale tak ten můj router je v nějaké cloud sourced appke a ako vyexportujem ten typ, mně předtím GraphQL stačilo možno vyexportovat ty nagenerované soubory někam na web a to byla definice ty interfejsy toho, co to API dokáže. A z toho jsem mohl urobiť, ja neviem, nějaké OpenAPI dokumentácie. Z tRPC, no takové, ta definícia toho API je v tom zdrojáku. A ten nechceš ukázat svetu, takže ještě tu uvidíme, ako sa to bude riešiť. Takže nějaký generátor, ktorý jednou za čas spustíš a generuje dokumentácie. Presne tak. Takže zase jako A za B, B za A, jako to je jenom trošku jiný pohled. Nějaký pes honí svoje vlastní onsas. Je to tak, jako to, je to vtipný pozorovat, jako, ale těším se, jako já když jsem třeba viděl jako představení Next.js 13, tak pominu to, že vlastně jako ani moc jako nevím, co tam přesně představovali, protože komponenta na generování v obrázku, jako dobrý. No dává ti smysl, že už není obalená troma spanmi. To dává smysl, spíš mi nedává smysl, že to tam bylo tak dlouho takhle divně. Ale to nemá smysl komentovat, nějaká nová adresářová struktura po nějaké době to dává jako nějakou reflexi, jako to ještě navíc jako option, jako zapnout a podobně. Ale co musím říct, z čeho jsem byl jako nadšený, byla ta v uvozovkách show, jo, že vlastně a pro nás vývojáře už se vyplatí vytvářet takovejhle obsah hezky, že to není prostě jenom nějaká kamera, a v uvozovkách, jo, takhle kamera, povídání a můžeme si povídat o tom, co je novýho v Nextu, ale máš show, přijedou lidi, mají naučený nějaký scénáře, mají připravený demo, mají udělaný hodně videa. To připomíná to, jak tam ten Guillermo Rauch vystupuje, jak Steve Jobs na svých keynotách. Lietají mu tam slidy, zprava zleva, nějaké animácie. Asi se někde nechal inspirovat, jako. Za mě dobrý. Asi to... podle mě hodně penězí zo Silicon Valley investorů. A zase tohle to vím, jako, že není zas až tak drahý, jo? Ale vždycky jako, je to z práce navíc, kterou jako spousta lidí jako neocení, nechce dělat a přijde mi jako moc hezký, že se to tam dostává. Pak druhou stranou minci je, že hodně jsem četl jako trošku hejty, že tam to vypadalo, že to je všechno připravené a podobně, ale pak si to stáhneš jako do počítače a nefunguje jako skoro nic. To ještě chce vybalancovat, aby ty věci byly. Kde to tak nie je? Windows 11 byl též nedorobok po tom, co vyšel, jak to nějakou kino tu okolo toho točili. Budiš. Otočme list. Byla tady velká keynote Next 13. Co tebe na ní jako nejvíc jako zaujalo jako vývojáře, který v Nextu už má jako leta zkušenosti? Tam je obrovský mindshift toho, že s tým novým adresárom app sa posúvame, že všetko je defaultne vykonávané na servery. Takže Next 13 hodne stavia nad React 18, ktorá priniesla serverové komponenty, čo je frontendová UI knižnica, že React nie je správne povedané framework, ale je to iba vykresľovacia knižnica pre DOM. Ty pošleš nejaké dáta do funkcie a tá funkcia má ako výstup DOM do browsera, ale pošleš iné dáta, tak ten DOM je iný. A vlastne tá funkcia je pure, že nemá žiadny side effect v princípe. A vykonáva sa to celé v browseri na strane klienta. A tá React 18 prišla ako keby to, čo v tej React alebo v tom Nexte vymysleli oni. To bol vždycky framework, ktorý augmentoval React. A oni priniesli už v prvých verziách také tie dve funkcie get server side props alebo get app props. A si pamätám Daniela Steigerwalda, jak hovorí, to je geniálne, toto by sa malo dostať do Reactu, to Next úplne perfektne vymyslel tieto funkcie, že tie dáta môžem takto natiahnuť serverovo a na kliente sa potom nejako magicky objavia. No a toto sa presne stalo v React 18, ale úplne inak ako Next, oni vymysleli tie serverové komponenty, takže tam musíš mať nejaký Node.js runtime, keď ten request príde, tak ten React ako vyrenderuje to výsledné HTML-ko a potom to HTML-ko doputuje do browseru a tam sa natiahne opäť ten React runtime a
ako keby sa húkne do toho vyrenderovaného HTML-ka. A asi tam prichádzajú s tou inováciou, možno ako čo má Quick od Miška Haveryho, že to, čo už je vyrenderované, to nemusíme predsa šablonovať ako keby na tom klientovi. To tam už v tom browseri je vykreslené a až v momente interaktivity, proste ten server komponent, ktorý bol vykreslený na strane Node.js, nemusíme naň šáhať. No a Next 13 práve využíva túto vlastnosť toho React 18. Opäť chcem povedať to, že nešli cestou v tom Reacte toho, čo vymysleli v tom Next 0 až 12, že tam boli tie magické funkcie get server side props a get x props, ale vymysleli serverové komponenty a Next na to zareagoval, že spravil kompatibilitu s týmito serverovými komponentami. No a s tým prichádza aj to, že ten mindshift, ktorý musia podstúpiť teraz všetci Next developeri. Keď vidím JSX komponent v zdrojovom kóde, je by default, je to serverový komponent. Takže ak mám nejaký formulár, ktorý odosiela, má tam mať nejaký on-submit handler, tak to nebude fungovať, kým ten komponent neoznačím direktou use client, lebo všetko je teraz defaultne server komponent. A to je ten veľký shift, ktorý nám prináša Next 13 a React 18. Takže asi toto je tá najväčšia zmena. Neviem, že či sa mi až tak páči, pretože to bolo na tej keynote strašne vidno. Pozrite sa na naše nové serverové komponenty v adresári app v Nexte, ako krásne si môžeme natiahnuť nejaké dáta do tohto serverového komponentu. Stačí ten komponent označiť, že je to async function a môžem si tam zavolať await fetch a oni tam všade uvádzajú v tej keynote, v dokumentácii, v článkoch, v twitterových tweetoch uvádzajú ten fetch. Že naťahujem serverom komponente pomocou fetch data. A to nedáva zmysel. Keď som na serveri, tak chcem šáhať na databázu. A oni, tento náš fetch je augmentnutý. My vo Verseli sme ten fetch, ktorý vidíme V30-čkový fetch, sme trošku upravili, že podporuje cache. Alebo podporuje nejaké revalidácie. Ale proste ja chcem si šiahnuť na prízmu a ukážte mi, že keď v kompo... Oni tam majú niečo, čo mu hovoria, že deduplikácia requestov, že mám veľký alebo mám layout a v layoute si napríklad šiahnem na usera pomocou tohto fetchu a na usera si šiahnem v nejakom zanorenom komponente. A oni vravia, no tak to sú dva fetche, ale že ten náš fetch je tak geniálne vymyslený, že sa to deduplikuje a urobí sa jeden. No dobré, ale ja na tom serveri nechcem používať fetch, ja tam chcem proste používať Prisma user. A toto oni vôbec, o tomto sa mlčí. Ale možná to je tím, protože jako Next vychází z Verslu, jakože za ním vždycky stál. A Versl jako je serverless jako platforma. Takže tam nikdy jako takový to můžeš si šáhnout napřímo na databázi, jako nebylo tak, jak znám z toho PHPčkovýho světa, že mám na jednom stroji vlastně jako všechno a ono se to jako tam rychle jako načte. A to je věc třeba, na kterou já teďka jako nad ní dumám, a jak si v hlavě udělat ten jako switch, že prostě jako ten svět může být přesně jako všechen úplně jinak, v rámci toho headless přístupu, jako že prostě jako zapomeň, že existovala jako databáze a ten fetch vlastně na ty GraphQL-kový a jim podobný jako dotazy, no. No nevím, jako ty vravíš, že máš rád to, že se server alebo SPAčka vracejí k serverovému renderování a tam jsme přece zvyknutí pracovat s ORM-kami a šáhat si na tu databázu, či už napriamo, alebo cez nějakou knižnicu a máme tu explóziu databáz a rôznych prístupov k persistencii dát v cloude alebo v nejakom SaaS riešení, ale všetko to je, že k tým dátam pristupujem cez nejaký HTTP request a teraz ten môj frontend, Vercel je frontendový hosting. Takže ja mám u nich zavesenú svoju Node.js appku, ktorá iba renderuje reaktové komponenty, či už na klientovi alebo na serveri, ale tie dáta, tie si mám šahať do iného datacentra, lebo Vercel toto vôbec neposkytuje.
A to jako, já jsem s tímto přístupem taky, že jako, mám to nahostované v Amsterdame a databáza nejbližší je v Berlíně a HTTP request prostě musí z toho verslu, aby se připojil k nějakému Postgresu, který je serverlessový v tom Berlíně. No to je úplná blbost. No je to divný, ne? Proto já ten svět vlastně jako zatím ho jenom tak jako okukuju a furt čekám, až přijde s něčím, by si řekl, jo, tohle to je fakt jako dobrý, ale zatím jako pro moje use case to dobrý není, jako jo. Ale věřím tomu, že kdybych dělal něco jiného, nějaký jiný typ projektu, kdy případ třeba nějakého škálování a podobné věci, tak to může obrovsky pomoci, tak asi jo. Ale kdo z nás má projekt, že? Kdo z nás je Netflix alebo právě. Amazon? V Čechách jmenujeme největší projekty, asi MOL, Alzu a ČSFD. A tak co se bude povídat zrovna MOL a co se bude u nich víme, že si provozují vlastní jako servery, jako jo? Že prostě jako těm se vyplatí si řešit vlastní serverovou infrastrukturu. Jo. Ale aby som uvedol na pravú mieru, že aby ma niekto neobvinil z toho, že tu iba kritizujem, tak samozrejme tú deduplikáciu je možné robiť aj keď používame možno nie ten Fetch, ale prístup k tej prízme. Ten React 18 prichádza s novým volaním, normálne to importneš from React a to je, importneš si funkciu cache. Takže tým obališ volanie tej svojej prízmy a v tom hornom komponente aj v tom spodnom, keď dáš cache a keď dáš nejaký cache key, nejaký kľúč a ten je zhodný, tak sa ten request do tej databázy ako deduplikuje. A zároveň druhá vec, keď sme sa tu bavili o tom, že povedzme, že frontendová časť webu je nahostovaná vo Versli a databáza je niekde v Berlíne. Nemusí to tak byť, pretože Next appku aj vo verzii 13 si môžeš jednoducho zdokerizovať a spustiť to ako kontajner, povedzme v Hijri alebo v Amazone alebo hoci kde inde. Jasně, ale já jsem jako vyrůstal a furt jako žiju jako, že spousta jako klientů a spousta i lidí jako to řeší, hele, jaký hosting je v Čechách nejlevnější, protože to ještě jako funguje jako, jo, a relativně dobře to škáluje jako za, já nevím, 2000, 3000 ročně. Jo, já teďka mám jednu apku ve Verslu, jsme tam dva vývojáři a celkem mě překvapil jako ten pricing, který je jako je takové jako za vývojáře, no, jako, že vlastně jako, je to takový jako úplně změna jako paradigmatu, jako přemýšlení nad tím a ta věc, kterou na tom chceš rozjet, tak musí jako ekonomicky dávat smysl, aby to, a abych si to obhájil pro sebe, na to, že abych to obhájil u klienta, že je to výhodnější, než provozovat managed server, který stojí jako desítku ročně, tak najednou ten Vercel je pro mě mnohem dražší, jo. A potřebuji si to porovnat a to jsou, ale faktem je, že já se to snažím furt porovnávat. A možná tam je přesně to, Honzo, neporovnávej to, to jsou dvě neporovnatelné věci. Musíš řešit to, že jedna věc je prostě serverless a nejde to porovnávat s tím serverem, jako železem, i když máš manage. A to je tak bolavý pro tu hlavu, jo, která leta funguje s tím, že máš server. Na ně ve většině případů máš prostě minimálně sekundární databázi, na kterou se připojíš a čteš z ní jako. A ono se to samo se to všechno se to, jo, s Dockerem, tak se to ještě jako trošku jako umocnilo v tom, jako že nemusí řešit, že by tam bylo jenom jedno PHP nebo nějaké jako divnosti. Hlavně ten Docker ti umožní utéct, povedzme, k jinému snáze. Na jiný hosting, dalo by se povedlo. Keď se zamkneš na Versli, no, tak strávíš další měsíc s tým, aby si procházel někde jinde, keď už tam si. Oni hlavně ti dávají na tom Versli také ty schopnosti, že jednu konkrétnu page vieš naškálovať, napríklad user profile, na ňu ti príde 100 requestov za deň, ale na lomka card, košík ti chodí povedzme 10 000 requestov za sekundu, no, a ty vyškáluješ tento jeden konkrétny page a to ako spravíš s Dockerom. A Vercel to je tak, že tú stránku zahostuje vo funkciách, ani o tom nevieš, iba si to napíšeš Vercel, scale, page a dáš tam lomitko kart a dáš tam 300 workerov alebo niečo také. A on to funguje. A potom už iba platíš. A ty platíš vlastne za túto pridanú hodnotu. Mm. Je to také jako zajímavý jako přístup, že prostě jako fakt se musím zbavit toho ty věci porovnávat, protože tam to nejde porovnávat. Tam je potřeba fakt jako na to koukat úplně z jiného úhlu jako perspektivy pro tu apku. No je to tak.
Ale či to bude cesta, ako budú pracovať, povedzme, juniori? Či je to tá budúcnosť hostovania tých apiek? Tak když se koukneš dneska jako na YouTube, tak tam frčí, že jo, prostě jako tutoriály, React, Vercel, jako TP, serverless page v rámci vlastně Cloudflare a dalších jako TP, GitHub třeba, tak mají vlastně jako dost jako zjednodušený proces pro to, aby si odhostoval snadno nějakou jako takovouhle SPAčko s nějakýma Lambda funkcema, něco. Zároveň se tyhle ty velké firmy jako baví mezi sebou a vymýšlejí nějaké jako pseudo něco, aby to bylo jako, teď nevím. Oni tomu dali teraz taky strašně. Má to název, no. Má to buzzword, no. To je on the edge. On edge. Všetko je on the edge, teraz jsem viděl, že AI vie být on the edge, krabička od NVIDIA, máš ju doma, tam je, tam běží ten model. A to je to, kto z nás potrebuje hostovat web, který v Singapuru jde rýchlo a jde zároveň rýchlo v Amsterdame? Čo to má být za web? Netflix? A chceš jako hostovat web typu Netflix na Versli, aby byl on myslím, the edge? Myslím, že Versl by byl rád. Asi je. Ale že potřebuješ jako, že jak si nějaký e-shopik, pivovár, být on the edge? Je to milé, že oni se tak s tím hrají a možná jim ty lidé za to platí a ty zaměstnanci v tom Versli se jako baví, jak je takovou technologii vymyslí. Ale tu z pohledu našich PHP hostingů to asi potřebuje málo to. Ale a budoucnost to rozhodně vypadá no, být. Jo, kam to půjde? No. Je otázka, jak se k tomuhle postaví třeba školy a střední, nevím jestli základní, střední školy, vysoké školy. Potom, co přestanu vyučovat Pascal, ne? Já myslím, že Pascal by se nahradil za Python a za Java, takže už to je dobrý jako TP. Ale vím, že prostě na středních školách se teďka jako jede i v Čechách jako Nete, ale zároveň se tam řeší i JavaScript na Node.js. Jsou to fakt jako jednoduchý a de facto děravý jako věci, co se schvalujou, ale už se to tam jako dostává. No. Pro mě by dával větší smysl, kdyby se lidem konečně začalo ukazovat, jako správně zahostovat apku v cloudě. Ne jít cestou týchto vendor lock-inů, ale skôr byť viac generický, teda zdokerizovať apku a ukázať, jak ju pustím v Google Cloud prostredí, alebo ako to isté urobiť na Amazone, na Azure. A ako byť taký cloud native, vysvetliť a naučiť tých ľudí rozmýšľať v tomto spôsobe. Tak ty si chtěl vždycky jako točit nějaký video, tutoriály, ty no, tak to je už cloud native, ty opět by Srigy vám ukáže. To je právě to, já tu řeším nějaký malý side project, nějakou social platform a jsem mal aj sériu přednášek o Azure na Nete, na posobotách. A teraz tento môj side projectík napísaný v Next 13 v TypeScripte s využitím tRPC hostujem na novej Azure službe, čo sa volá Container Apps. Bola o ňom, prednášal som o tom na superkóderoch alebo na frontendisto. A ako som veľmi spokojný s touto službou, je to niečo ako serverless container, zoškaluješ si ho kľudne na nulu a ty deployneš, proste vybuildíš si pomocou Dockerfile ľubovoľný container, ľubovoľný kód, zabalíš do kontajneru a pošleš to do toho Azure, deployní mi to a môže to byť či už serverový worker niekde na nejakej queue, alebo to môže prijímať traffic zvonku. Potom čo to zoškaluješ na nulu, tak za to neplatíš, kým na to nezačnú chodiť requesty. Keď to pripomína to trošku také tie lambdy na začiatku, yes. Že je tam ten boot time niekoľko sekúnd, takže keď tam nastavíš, že naškaluješ to na jednotku a nie na nulu, tak je to živé hneď a stále, vtedy už začneš za to mierne platiť. Trošku nevýhoda týchto container apps na Azure je, že nemôžeš si zvoliť, aj keď to tak v tom prostredí toho ich, v tej ich konzoli alebo toho ich portálu vypadá, že dám si tam 1 GB rámky a 1 CPU.
alebo moja aplikácia potrebuje viac rámky, ale menej CPU. Tak dám 2 GB rámky a 0,25 CPU. A toto práve, aj keď to tak vypadá, že by si to tak mohol nadstavovať v kontajnerapkách, tak to nie je možné. Oni majú prednadstavené templatey 0,5 CPU a 1 GB rámky. Ak chceš zvýšiť CPU, musíš zvýšiť aj rámku. To je taká škoda, že to neumožnili. Inakže by to bola skoro až dokonalá služba. Třeba v další verzi bude advanced nastavení. Přibyli ti tam ty doplikávátka. Těžko povědět, proč to neumožnili. Ale podle mě jako to řešíš vždycky, když přinášíš něco nového i vstupní bariéru. A když by přede mě jako dali prostě jako něco, co má najednou jako 20 000 tlačítek v rámci nastavení versus jako dvě, chceš jako... Ono tam ty tlačítka jsou, ale je s nimi šúpať. A? Ale keď jich našúpeš tak, jako ty chceš, tak dáš next a vyhodí to error. Táto kombinácia, ak si to nadstavil, tak to mě podporujeme. Tak to je zajímavý, že tam ani nemají jako výběr jako těch šikov. Tam by se hodil prostě obyčajný Dropbox. Právě, no. Zajímavý. Tam asi někde udělali chybu ve výzkumu. Asi bychom se tým měli přihlásit jako UXáci. Ale no, což je další jako téma, jako zajímavý, jako developer experience a jim podobné věci, protože snažím se být jako na všechny ty aplikace, které používám, milej, odpouštím jim, ale občas je to teda jako zajímavý jako souboj, jako kdo má pravdu, jako to ano. To je pravda, objednání lístku na Českých dráhách, na kolko kroků. Neberme tyhle ty uživatelský, ale třeba i fakt technické věci. Jo, třeba AVS-ko je pro mě fakt jako jedna velká černá věc, kam se nechci přihlašovat, protože za prvý nerozumím tomu, za druhý ta věc mě nevede za ručičku a dá mi to jasně sežrat, sorry, ale nejdřív se nauč, co tady chceš dělat a pak tady přijď. A tenhle ten přístup je správný, já tam vlastně fakt nemám to, co dělat. To ti rovno povím, že správné to nie je, protože ak chceš dneska něco dávat do cloudu, tak zabudni na to, že existuje webové rozhraně, protože to nemůžeš zaverzovat. To, že někdo někam něco naklikal, se nedá zaverzovat, nedá se to opakovat. Takže máme tu nástroje, jako je Terraform, a popíšeš to v tom ich krásnom jazyku. Takže nějaký jamly nebo něco takového. Oni hodně to připomíná JSON, ale je to taky chytřejší JSON. A pověš si, že chceš 100 gigový disk, tak to nepůjdeš naklikat do Amazon konzoly a zomřeš z toho, že mají hrozné UX, ale otvoríš jedné otváracie zátvorky, napíšeš 100 giga, dáš tomu meno, zavřeš tu zátvorku, uložíš a spustíš Terraform z konzoly, hotovo, a okay, zaverzuješ soubor. Že tady se stalo to, s čím přišel Sublime Text před x lety, ale jako my jsme se vykašleli na to, že budeme dělat nějaký nastavovací panel, tadyhle nějaký JSON soubor a měli celý config, jako to je zajímavý. No, teraz by som práve svoj editor by som si aj naklikal a nech to ukládá do toho JSONu. Dobrá. SPAčka, Next.js, nová adresářová struktura, server-side rendering. Bylo tam představeno i spousta jako nějakých drobnějších věcí. Máš z toho Nextu, jako ty, že si řekneš, už se těším, až příští nějaký svůj blogísek dělám jako v Nextě 13 na to, že vyzkouším tuhle tu featureku, komponentu, něco. Tak jako super spravili to, že konečně se dá naštýlovat komponent image. A není to pain, kde v CSS-ku používáš nějaké vykričník important, aby ten selektor prelízol dole. Takže je to obyčajný image. Stále tam nemáme vůbec vyriešené a abstrahované prácu s formulármi. Toto je niečo, čo rieši napríklad framework Remix. Tu ťa Next nechá plávať vo vode a rieš si to sám, ako vieš. Takže musíš si napríklad naprogramovať svoje vlastné riešenie na formuláre, ako ich ho došleš a ako sa ti vráti response. Není to taková škoda, že som na tohleto jako věc, která bývá hodně jako kvůli bezpečnosti jako opomíjená, mi přijde jako... A to vnitř. Jako Next si a Oversly povedali, že toto ten framework řešit nemá. Ne? Že radšej si nainstaluj knižnicu Reactovou pre prácu s formulármi a my ti ponúkame vyrenderovanie toho komponentu a API endpointy. A môžeš prostě ten formulár odoslať na ten endpoint
ale Next to za teba nezariadí. Musí to za teba zariadiť tá reaktová knižnica, ktorú si si doinštaloval do steku. Že to robí Remix? No, je to otázka. Oni ti dajú jeden predpripravený spôsob, ako sa to robí, ale čo keď z tých kolejníc budeš chcieť nejako vybočiť? Tak zase tam není možnosť, jo? No, je to možné, ale zase vypneš JavaScript, ale ono to funguje. Lebo to fallbackne na obyčajný form a obyčajný post. Ale na tú otázku, aby som odpovedal, že niečo malé, alebo čo ma tam fascinovalo, proste to je na tom Nexte super a vždy to tam bolo, už aj pred verziou 13, že tie komponenty alebo ten obsah bol generovaný staticky na servery. Takže vidíme, alebo ja to tak vidím v tej komunite, chceš si spraviť blogísek, tak bolo predtým také, že použiješ static site generator, nejaký Gatsby.js, alebo Ghost.js. Dneska už ako prijíma tá taká defaultná myšlienka, že to napíš rovno v tom Nexte, že ten web bude rýchly. Tam proste napíšeš obyčajne do JSX-u HTML-ka, môžeš to proste písať tie svoje blog posty v HTML-ku v editore, v tom Sublime. Nebo to Maddox, ako to som jako zaregistroval. Alebo v Markdowne, no. A z toho verslu je ti ten obsah doručený do pol sekundy, v milisekundách. Takže že ten Next.js je dobrý aj na tie statické weby a chceš tam interaktivitu, tak je to predsa len React komponent, ktorý žije nás aj na kliente, aj na serveri. To je akože super voči frameworkom ako je Nete alebo Ruby on Rails. Tam ako vždy existovalo také rozdvojenie, že nejakým prezenterom vyrenderujeme šablónu, tá nám doručí HTML-ko a teraz si tu musíme nejako inkludnúť nejakým script tagom ten frontend. A Next to zjednotil, že tu máš jeden JSX súbor a to, čo tu vidíš na tej obrazovke, to je aj server, aj frontend. A iba bola tam taká rozdeľovacia čiara v tej verzii 0 až 12, že tam boli tie server side props dole, ako exportnutá funkcia. A teraz aj toto sa stíhra. Je tam proste ukázka tej cesty, jak sa to zbližuje a môžeme byť zvedaví, kam dál to zbližovanie. No už asi neviem, ako ďalej toto zjednodušiť. Fakt to zjednodušili, že sa otvoríš ten súbor a vidíš a hneď vidíš, že toto sa vykoná na serveri aj na browseri. A prakticky iba nejaký, musíš držať v hlave to, že use effect, volanie funkcie use effect sa nebude vykonávať na serveri. Takže ju nemôžeš volať v serverovom komponente. Ale to je fakt maličká znalosť, ktorú si zapamätáš behom 15 minút. Dvou dnů, když ti to prostě bude házet pracky pod nohy. Jasný. Jo, zajímavý. Zmínil jsi i Myška a jeho, já připomínal jako nový framework jako Quick, který vlastně jako se zase vrací jako k tomu server-side renderingu jako, jako primární věc, že nedává smysl posílat dohromady jako JavaScriptu a podobně, když vlastně už to všechno umíme jako předpočítat. Vnímám, že teďka je taková jako, takový jako renesance, znovu jako objevování, že server-side rendering, ale ono to nebylo špatný, jako dává to smysl. Pozoruješ tyhle ty různý alternativní jako frameworky krom Reactu, jak se to tam jako vyvíjí. Já třeba sleduju teďka Astro.js, který se mi hodně líbí, ale vlastně jako přikoukám na to, říkám si, hele, jako dobrý, ale vlastně furt objevujete to, co v tom jiném jazyce už jako je objevený. A ukažte mi jako to něco navíc, jo? Zatím mi to neumí ukázat, nebo já to tam nevidím. Ty ano, teraz jsme viděli příchod Solid JS, čo je akože nejaký rýchlejší React a vznikol nad ním tiež nejaký serverový framework, to isté sa stalo vo Vue, oni majú svoj Nuxt a Svelte má svoj Svelte kit a hej, no všetci ako objavujú to, čo sme v Ruby on Rails a povedzme v CodeIgniteri Laraveli mali už 10 rokov predtým a na To je ako keď Apple vymyslí, ja neviem, zohybací mobil a Samsung ho už mal 3 roky, ale až od nich je cool. A teraz to isté sa deje ako s SPAčkami, že my sme zahodili to renderovanie na servery, chodil vám z browseru prázdny div, všetci Google boti sa z toho
Museli naučit nové technologie. Přesně tak. A teraz to vracíme zpět. A teraz to vracíme zpět s velkou pompou, že hello, nová feature. Víme vám vrátit ne prázdný div, ale predrenderovaný HTML kód. No jako je to milé, že se k tomu vrátili a no nevím, no. Programování je jako móda, no. Něco v ní je a něco z něj vypadne. My sa vôbec asi možno nevyznáme v tom, čo sa deje vo svete Go a Elixiru. Takže tam by sme asi sa možno chytali, alebo oni sa smejú z nás, alebo vo frameworkoch lispových Clojure. Rust také hodne ako teďka frčí na tom server side, to, ako v webech, ako zaujímavý. Teda som v CZ podcaste počul, ako niekto, nejaký Go-čkár a C++-kár musel pracovať s Node.js a že sa chytal za hlavu, preboha ten event loop, to je predpotopná technológia, prečo tam nemajú blbý multithreading, jak v bežnom Pythone, Java a C++. No, takže, no, sú to modné, dá sa povedať až veci. A celý ten ekosystém rastie s tým, jak rastú znalosti ľudí a tých ľudí. Oni ťahajú tých používateľov so sebou, že hello, toto tu je a teraz sa to naučte. To bolo vidno, jak sme všetci používali callbacky v Node.js a potom prišli promisy. A všetci sme ako keby sa toto naučili a oni povedali, to na to zabudnite, teraz máme async await a všetci ako keby sa posunuli zase týmto smerom, takže posúvajú nás ako keby títo lídri vývojoví a to je to rčení, čo bude budúcnosť, neviem, no, musíš ju vynaliesť, to je jediný spôsob, ako sa dá predvídať budúcnosť, že ju inventneš ty. Hezké. Zmínil si formuláře, že vlastne ako nejsou v Nextovém světě ještě jako tak nějak, jako takhle se to dělá, můžete se dělat vlastně jak chcete. A Next se k tomu tváří jako hele, to není náš problém. Mm. Myslíš si, že je to jako postoj, který se nezmění, že třeba verze 16 jako přidá, vymysleli jsme, konečně nám to dává smysl, tak tohle je za nás jako best practice jako? No s tímto jsem velmi, o tom pochybujem, že Next by se do tohto pustil. Teraz sme videli, ja som to aj tweetoval, že umrela knižnica Formik. Posledný commit bol pred rokom a pol. Som potom videl vyjadrenie autora na GitHub, že on tú knižnicu ďalej nemieni vyvíjať a všetci prejdite na React Hook Form. A teraz React Hook Form je také defaultné riešenie v Reacte. A že by sa Next do toho pustil, to je to, že má sa pustiť do vývoja UI komponentov v tej linde, lebo ako chceš tie formuláre štýlovať. Si možno spomenieš, jak to bolo v Nete frameworku. Keď prišiel Bootstrap framework, tak David musel ako keby doslova prepísať formuláre, aby podporovali Bootstrapové CSS triedy a HTML kód. To bych práve akoby neřekl. Já bych řekl, že David tam akorát doplnil jako nový renderer, protože... Ale musel to prepísať. Jenom přidat nový renderer. Aha. Můžeš používat furt jako tabulkový renderer a on bude fungovat. Zároveň já můžu používat takový ten čistý šablonový ručník, který jako většinou stejně jako používám. Ale co tam vidím já, věc, jako to a možná to je přesně za ten úhel pohledu, že na to server nemám koukat, protože to řeší už někdo jiný, někde jinde. A to je server-side validace a frontendová validace. Že v tuhle chvíli tam je hromada jako frontendový validace. A vlastně ta server-side validace je z mýho pohledu, až když ti GraphQL server řekne, hele, tohle nechci, chyba 13, jako vyřeš si to. Jako, nevím, jo, jako přijde mi to zvláštní, protože žiju, že normální je, že se o to postará jako Nete framework. A když to jim projde, on validate, je true, tak on from teď to nedokážu, to je to slovo, a po úspěšném odeslání formuláře, tak vím, že ty data, které jsou ve value, nebo si ještě nově teďka můžu tam poslat ten objekt, který už může být definovaný, rovnou poslat jako do ORMka nebo kamkoliv. A rozumím. A je to super. A furt si říká, bylo by tohle dobrý, kdyby to tam bylo. Odpověď od lidí, kteří v tom dělají, no takhle to tam nefunguje, to je v pohodě, zbav se toho. A já se toho zbavovat nechci, protože tohle jako mě vyhovuje, jo? A je pro mě těžký občas
dělat ty kroky do toho neznám a že to tam funguje úplně jinak. Rozumiem. No je možné, že Next sa na to, tak blbo povedané, na to pozrie. Vidíme, že priniesli napríklad Next lomeno font import, ktorý môžeš použiť teraz vo svojich komponentoch a zlepšuje ti rendering fontov. To isté bol komponent Next image. A kto vie, možno sa jedného dňa objaví Next form. Kedysi dokonca na ich stránke existovalo Next UI. Bolo to vtedy počas boomu takých tých UI frameworkov, ako bolo Material, React, Bootstrap. Tak oni mali spustené demo na svojom blogu Next UI a tam boli všetky tie komponenty ako input, dropdown, modal, ale nikdy k tomu nevydali zdroja. A ľudia ako ich prosili a oni písali, áno, do konca roka to vydáme. A odtedy tá stránka už neexistuje, takže to bolo možno to ich... Možno tam sa to ukázalo, že to oni vlastne ani nechcú robiť. Že nechcú ísť cestou toho, že dodáme vám kompletný framework, jak to robí Angular, ale my vám dodáme iba niečo, nejaké tooly, ktoré si vy použiť, ako toolbox, ktorý máš pri opasku a musíš si to poskladať sám. Tak je otázka vlastne ako to, jestli nedává smysl teďka třeba jako udělat si nějaké jako projekty, které by přesně vzal jako Next.js, React, Vercel a vymyslel fakt jako frontend side a server side jako řešení. Udělat to jako knihovnu a to je ta T3. To je ta T3, tak už to vyřešit. Tam je ještě, vidíš, malo by se... Je tam validace třeba i schovaná. No to asi ne. To by sa malo možno volať T4, pretože tam ešte je Tailwind. Takže oni ti dajú Next, dajú ti TRPC, dajú ti Prismu a dajú ti Tailwind. A ešte bych tam dal T5, což bude ako Translated Error Messages. No a nezabudni na Next Out, aby si tam mal proste prihlásenie všetkými providerami. A ešte určite niečo ďalšie na maily. No, máme Next... sa na co tešiť. Next asi fakt touto cestou nevydá a budu se skôr soustředit na ten jejich frontendový hosting. Netušíš, nesleduješ, jak moc jsou ještě blízko Verslu, jako to, jestli jsou fakt jako vyloženě Versle jako project, nebo už jsou jako trošku jako bokem. Myslíš, že samotný Next? Ono to je jejich flagship produkt, stále. Stále je to jejich flagship produkt a ten jejich jako keby cloud hosting. No, stále mi to príde, že je to také niečo, čo je trochu bokom, ale zároveň na tých keynotách toto sme my a tu môžete kolaborovať a vidíte my, že ak Jill kliká v tom kóde a na tej stránke vidno je kurzor. No, takže to je možné iba vďaka tomu ich hostingu, hej. Yeah. To si nespustíš v Azure, takúto spoluprácu. Je to taká rozdvojená firma, jo. A možno niekto raz abstrahuje Vercel, ako Vercel abstrahoval cloudových providerov, že spustí mi tie moje frontendové stránky v Singapure a ty nevieš, že či to spustili na Amazone alebo na Google. Možno niekto abstrahuje celý Next a Vercel a budeš tam mať aj tie formuláre. Necháme sa prekvapiť. Co z nejakého úplne jiného sveta? Vzpomínám si na Varkem, kde si měl krásnou přednášku o Loopstation a vlastně beatboxu. Je to stále srdcovka, koukáš na nějaký, měl bys tam nějaký tipy, kam utíct do nějaký jiný bubliny na Čumendu? Jako Brňák rozhodně mám rád místní klubovou scénu a čo se týká například beatboxování, tak tam se dějí věci, dějí se championshipsy. V beatboxovaní vidno tam úplne nové vychádzajúce hviezdy, kde 11-ročný chlapec ti dá úplne beaty, že čumíš, ak je toto možné, že to malé telo toho chlapca by ani nemalo byť schopné vydať taký zvuk. Ale no, všetko sa to zrýchľuje a posúva sa ten talent stále nižšie a nižšie. Takže vývoj je tam vidieť. Teraz prebehol Beatbox Championship v Nemecku a tam tí lúperi tvoria pesničky, že ti z toho hlava ide prasu. Mne to strašne pripomína takú tú demoscénu na Commodoroch, že po 20 rokoch tí ľudia na tých Commodoroch dokážu robiť 3D raytracovanú grafiku na nejakom 8-bitiaku a kúkaš na to, jak je toto možné.
On tam, ja neviem, v Assemblery posunul tieto 4 bity do tohto registru a to urobilo ten trik, že za to svetlo takto inak odráža. Tak toto oni robia s tými mašinkami, že tie, aby som pre poslucháčov a divákov povedal, proste Loop Station je zariadenie, do ktorého nahrávate beatbox, niečo ako a nahrávate to v niekoľkých vrstvách, ako keby vo Photoshope nahráte jednu vrstvu a potom dáte a vlastne tie vrstvy zapínate a vrstvíte na seba. No a títo ľudia z toho proste poskladajú kompletný song. A vrajím, to čo dokážu robiť je od techna, hip-hop, reggae. A každý rok je tam vidno nejaký posun ďalej. Ale možno podobne ako v hudbe celkovo, myslím si, že to ako rýchlo vystúpalo a možno uvidíme, že to začne tak ako Angličania majú výraz platooning. Že sa to ako mierne teraz ten postup spomalí a už možno tam nič nové neuvidíme dlhú dobu, lebo v tej pesničke máš akože nejaké vybudovanie tej pesničky, nejakú gradáciu a príde tzv. Drop a vtedy tí ľudia ako úplne začnú rejvovať. No ale čo iné, hej? Že to vidíme aj v bežne nahrávanej hudbe, bol techno, potom prišiel dramáž a potom prišiel dubstep a ja som po tom dubstepe už nevidel žiadny ďalší krok. A už je to asi tak Skrillexová hviezda, možno poznáte Skrillexa, dubstepový boh. A už asi 3 roky o ňom, už tá jeho popularita vyhasla. Že máme nejaký ďalší krok po dubstepe? Country? Country, kresťanskú hudbu, Christian rock. Uvidíme. A ty jsi mi zmiňoval, že vlastne další championship bude v Tokiu. No, kdy to bude? Niekedy počas roku 23. Ja som to počul a rozprával som sa s kamarátom, že na tieto beatboxové championships by som rád zašiel, pretože sú v dostupnej vzdialenosti Berlín, Krakov a on mi vraví, no Srigín, tento rok je to v Tokiu a ja, aha, no, tak možno by bolo dobré sa ísť pozrieť na Tokio a popri tom si zbehnúť na túto akciu. Verím tomu, že tí ľudia, ktorí sa toho championshipu zúčastnia, že teraz intenzívne nahrávajú nové tracky a trénujú. Podľa mňa tí ľudia ako fungujú takto, že chodia do práce a vo voľnom čase sedia za tými mašinami, za tými mikrofónami a chystajú si 3-4 tracky a možno si chystajú 12 a potom prídu na ten championship a vyťahnú svoj repertoár. Takže bolo by fajn to vidieť naživo, ale není to ako nutné, človek si to pozrie aj zo záznamu, kúka na to, oči má vytreštené a rozmýšľa, že aj ja by som mal nejaký dobrý content produkovať, čo je možno ako taký záverečný, alebo to je taký môj vstup na koniec, že predsa nakoniec by sme všetci mali možno tvoriť nejaký dobrý content a prispieť tomu svetu nejakým svojim odkazom. Ďakujem. Bylo to hezký povídání, těším se, co bude dál a držím palce tobě s vytvářením tvého legacy odkazu. Podobně, nech se to darí aj tebe a děkujem za pozvání do mojho bytu. Díky, ahoj. Čau. A celý looper je zvukovka. Jakože by to byla zvukovka. No. To by bylo dobrý, veď? On může být vstup. To by si mohl dělat úplně přesně jako toho, abych tam měl jingly, jenom bych to mačkal a občas bych řekl mohl. Další otázka je, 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 další otázka je. Já žiju, děkuju, děkuju. To už nahrává? No jasně. Tak počkej, nahráme si trochu.